Poslední reportáž je příběhem ženy, která se stala fanatickou muslimkou. Chtěla se prostě dostat do nebe. Místo toho jí dnes hrozí spíš peklo. Jenže naštěstí o tom, kdo do nebe půjde anebo ne, ať si různí rozumbradové myslí něco jiného, se nerozhoduje tady, ale tam, zaplať pánbu. Takže takhle no. To bylo, teď se vůbec nevidím, vůbec nevím, jak to je. No. Ale aby mě nelítaly cáry. Takže zřejmě. To znamená, že nic nesmělo být vidět. A směla jste mít takhle pestrý šátek? No, ten jsem dostala kdysi od maminky, ale pak mi to bylo vyčteno, že pestrý až moc. Že přitahuje pozornost mužů. Přesně tak. Hijab, zakryté vlasy, dlouhé rukávy po zápěstí, nesmí být bosá, musí mít vždycky minimálně ponožky. Najednou zjistíte, že těch příkazů je tolik, se kterými jste nepočítali, že jste hledali třeba tu víru v Boha. Pak zjistíte, že tam žádný prostor pro Boha není, že to je jenom neustálý strach. Já si myslím, že tyhle lidé jako Elvitarova chtějí vždycky být centrem pozornosti a zájmu. Ať je to jako muslim, který byl zajímavý, tehdy být muslim, a dneska jako antimuslim, což je zase dneska taky zajímavý. Pavlína Vítarová se chová i vypadá jako docela normální emancipovaná česká žena. Pracuje v baru, stará se o svou dceru, působí sebevědomně. Kde bydlí, ale nechce zveřejňovat, dokonce ani město. Čeho se bojí? Že ji dostihne vlastní minulost. Doba, kdy byla muslimkou. Narodila jsem se v Brně, maminka byla Češka, tatínek Syřan, který v Brně studoval. A pořád jsme cestovali, protože tatínek vždycky podle toho, jak měl práci. Takže jsme třeba 2-3 roky žili v Alžíru a pak vlastně až do 3. třídy zhruba jsem chodila na základku v Sýrii. Její otec byl syrský křesťan, takže do islámu ji nikdo nenutil. Pak se mi narodila dcera z jednoho vztahu. A najednou člověk zjistí, že je jakoby osamělý, je sám, holka s dětskem prostě nikoho v podstatě nezajímá. A chodila jsem do mešity na arabštinu. A vždycky mi tam bylo hrozně fajn, holky byly milí. A potom po pár letech jsem konvertovala, protože když jsme se s holkama, muslimkama bavili, tak to bylo o tom, Pavli, ty vlastně věřící jsi, chováš se jak máš. A když budeš muslimka, tak to bude v podstatě jenom přidaná hodnota. Nebyla úplně naivní. Bála se, že víra omezí její svobodu. Musím nosit šátek jako muslimka? Ne, tady jsi v Evropě, tady šátek přece nemusíš nosit. Potřebuješ pracovat, potřebuješ vypadat normálně, zapadnout do společnosti. Fajn, co šaria, kamenování žen za nevěru. Šaria už v žádný islámský zemi neexistuje, to je prostě hloupost, nonsens, který se v dnešní době neaplikuje. Takže jakoby vyplácáte všechny tyhle možnosti, na co se chcete zeptat. Vždycky vám tu odpověď negují, tak si řeknete vlastně, proč ne. Je typ, který když se do něčeho pustí, chce v tom vyniknout. I ve znalostech islámu záhy vynikala. Radila dalším muslimkám, propagovala islám v české televizi. To jste vy? To jsem já, no, je to šílený. A tady ještě kážete pro morálce, islám, že jo? Samozřejmě. O morálce. V podstatě ano. Najednou mi začalo být všechno úplně jasný, ať už se to týká početí, hygieny, společenských vztahů, rodinných vztahů, prostě islám obsáhne naprosto všechno. Na vlastní oči dnes ještě uvidíte, proč se kdysi zapálená muslimka rozhodla veřejně postavit proti islámu. Každý si myslí islám Arab. Neber si ho. Víš, jak ti Arabové jsou, jak se k ženám chovají. Mně nikdo jí neřekne na těch příkladech, proč to bude špatně. Ne protože je to Arab, nebo Ind, nebo Afgánec. Tam nejde vůbec o rasu, tam jde o ten islám, který těm mužům dává možnost chovat se tak, jak se chovají. Hrozí jí za to odveta a pronásledování. Snažím se jí vštípit takové ty zásady, být slušná, hodná. A to jsou takové ty základní věci, které jsou i v běžné normální výchově, myslím, zastoupeny. A pak je to samozřejmě třeba to, že vidí, že ven si beru šátek, tak by ho taky hrozně chtěla, nebo když se doma modlím, tak se modlí se mnou, protože má svůj malinkatý kopereček a má svůj šátek. Muslimská komunita ji i seznámila s budoucím manželem, Indem. Její představy o harmonickém manželství ale rychle vzali za své. Po pár týdnech jsme se rozvedli, protože to se nedalo vydržet od toho
že nedostáváte peníze, nesmíte chodit ven, máte nemocné dítě, nesmíte za lékařem, najednou zjistíte, že máte nějakého dalšího muslima jako spolubydlícího, což znamená, že nesmíte chodit nezahalená v té domácnosti, takže člověk co udělá, radši do té kuchyně nechodí, nevaří, nejí a je v tom zavřeném pokoji a těší se jenom, až ten manžel přijde domů a dovolí vám jít třeba ven nakoupit. Když jste se vzali, tak vy jste se o tomhle nebavili jako do budoucna. Budeme se brát, tak mě by zajímalo, jestli mi dovolíš tohle a tohle a tohle, což já běžně dělám. O tomhle jste se vás nebavili. Došlo i na násilí. Byl vás? Snažil se. Musela přece vědět, do čeho jde. Napadne asi každého. Ostatně Korán, súra ženy, verš 36, hovoří jasně. A když to máte napsaný a ty jejich neposlušnosti se obáváte, čili ještě se nedopustili neposlušnosti. Varujte a vykažte jim místa na spaní a bijte je. No. Takže s tímhle přijdete imámovi po pátečním kázání jako horlivá novokonvertitka a zeptáte se, jak to mám chápat. No a to je v kontextu doby, bla, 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 teď vymyslí milion věcí. A je to imám, takže vy počítáte s tím, že v islámu je kovanější než vy. Jasně. A že vám přece nebude lhát. Stala se jednou z prvních žen u nás, které se povedl takzvaný ženský islámský rozvod. A tady by mohl její příběh končit. Jenže Pavlína dospěla k názoru, že chyba nebyla ve výběru partnera, nýbrž v podstatě islámu. Každý si myslí islám Arab, neber si ho. Víš, jak ti Arabové jsou, jak se k ženám chovají. Mně nikdo jí neřekne na těch příkladech, proč to bude špatně. Ne protože je to Arab, nebo Ind, nebo Afgánec. Tam nejde vůbec o rasu, tam jde o ten islám, který těm mužům dává možnost chovat se tak, jak se chovají. Pavlína Bitarová v Brně u nás teda dlouhé léta chodila do mešity a zajímala se o islám a prej to prostudovala. Pak se rozhodla dobrovolně, svobodně konvertovat k islámu. Potom po nezdařeném manželství se rozešla s islámem. Teď, kde byl rozum a kde jsou emoce? V kterém případě? To je věc, která jako podle mě může vysvětlovat mnoho z tohoto. Ale pak za mnou začaly chodit ty holčiny, které pro mě vždycky byly vzorem těch správných islámských manželství. A najednou zjistíte, víš, a on mi taky nedává peníze a já nesmím chodit nakupovat a musela jsem přestat chodit do práce a musela jsem přestat studovat. Třeba jako zdravotní sestra bych se stýkala s muži, tak mi zakázal chodit do školy. A to jsou věci, které vám nikdy neřeknou, protože ani nesmí se s nimi svěřovat. Ale pak, když zjistíte, že ty ženy jsou bity a přijdete zase za tím imámem s tímhle, že ty ženy jsou bity, tak vám vysvětlí, že větší hřích je to, že ona o tom hovoří, než to, že se to děje a tím pádem se to opět smete ze stolu. Ona tvrdí, že některé ty ženy i jsou v těch manželstvích týraný, ale neodvažují si postěžovat, jako by řekl, otevřeně. Že? Samozřejmě to nesmí být nikdo týran podle islámu. Muž nemá sebe menší právo týrat ženu podle islámu a islám to odsuzuje. No ale máte Korán, súra ženy, verš 36, jako už v obavě, že vás žena zahambí nebo udělá vám hanbu, vykažte jí lože a bijte jí s vykřičníkem. To je Herbalův překlad. Ano, ta interpretace je trochu jiná. Bohužel mnozí se domnívají, že jako mají někdo zmlátit, jenže toto je muslimský kartáček, mobilní kartáček na zuby. No. Takto mají být, to je symbolicky. To je správně podle islamu. To jsem v tom Koránu nečet, ale ne, že kartáček na zuby. Ano, to jste nenašel, ale je to tak. A teď se dostáváme k tomu, že i když jsou tady různé organizace na pomoc týraným ženám, jakože nepopírám, že i v naší kultuře se to děje a děje se to často, tak ti násilníci nejsou adorovaní. A tam jde i o to, že ta muslimka nemá pocit, že zrazuje pouze manžela, který je jakoby tím živitelem a hybatelem té rodiny, ale zrazuje i Boha, který nařídil a vykázal nějaké místo, jak se má jako správná muslimka chovat. A stahuje to na sebe ještě abnormálně víc než běžná Češka, která je bitá, která sama o sobě si myslí, že spálila jídlo, blbě něco vyžehlila, přivedla děti pozdě a že je ten hněv oprávněný. Takže tam není jakoby možnost, jak jinak pomoct. Jak jí chcete pomoct? Začala varovat další ženy před sňatky s muslimy. Nejdřív anonymně, na Facebooku, pak už otevřeně. A jinak je úžasná. Děkuju. V první řadě bych nechtěla Pavlínu za nic odsuzovat. Když hovoří, vyjadřuje se pěkným způsobem, ta žena není hloupá.
ale spoustu věcí o islámu říká hodně zavádějícím způsobem nebo nepřesně a také spousta výkladů, buď Koránu nebo Sunny, je naprosto mylná a špatná. Kateřina Gamla-Richterová se sice zahaluje, ruku muži nepodá, ale žádnou nesvobodu nepociťuje. Vystudovala, pracuje jako rešeršistka, chodí kam chce. I sama. Já si přijdu naprosto svobodná. Manžel mi nikdy nic nezakazoval a nezakazuje. Respektujeme se navzájem, je to o kompromisech, o domluvě a já opravdu jsem spokojená, já nemám jedinou věc, kterou bych vytkla. A kdyby přišel, že si vezme další ženy? Je to jeho právo. Je to jeho právo, ale já jako Evropanka sobecká bych to zřejmě psychicky nezvládla. To znamená, že byste mu vynadala, nebo co byste si mohla dovolit? Jako? Jak byste si mohla dovolit rozestovat? Já mám právo na rozvod, takže takhle, tohle je opravdu extrémní situace, kterou bychom prostě řešili, až kdyby nastala. Ani Lenka Jasim s Pavlínou Biterovou moc nesouhlasí. Já s muslimským manželstvím jsem nadmíru spokojená. Nejsem nijak omezovaná, máme rovnoprávnost v manželství. Manžel se stará jak o syna, tak o domácnost. Vlastně si ty role dělíme půl na půl. Nemusíte chodit zahalená? Nemusím, chodím tak, jak se mi sama líbí. Manžel mi do toho vůbec nemluví. Naopak většinou mě chválí, že mi to sluší. Nepřehání to tedy Pavlína Biterová s tou kritikou islámu? Navíc si ji dala na své stránky jedna ultrapravicová organizace. Líbí se jim pochopitelně, co říká o sňatcích Češek s muslimy. Máte s tím něco společného nebo ne? Tak kdybychom brali, že jsou to pravicoví extrémisté, tak bych jim možná vadil i můj původ arabský. Nehledě na to, že nejsem členem žádné strany. Přestože dnes Pavlína Biterová působí bezstarostně, odplaty za své názory se bojí. Má důvod? Záběry, které vidíte, jsou z Holandska z roku 2005. Tehdy tam muslimský fanatik zavraždil známého režiséra Theo van Gogha jen proto, že ve svém filmu Submission kritizoval islám a jeho dominanci nad ženami. Pachatel, kterého policie včera dopadla, je islámský fundamentalista. Van Gogha zastřelil kvůli filmu, který podle něj kritizoval islám. Do těla mu dokonce zabodl nůž se vzkazem, údajně s verši z Koránu. Vy jste se přestěhovala úplně do jiného města. No. To byl taky důsledek toho, že jste se zašla bát v Brně. To bylo fakt nepříjemný. Prvního půl roku jsem v podstatě jenom dceru vodila do školky a ze školky a do centra města a vůbec nešlo jít. Když vezmu taky to nejjednodušší, jako že si před vámi uplivnou a začnou na vás křičet a jsou fakt nepříjemný. Až po že v paneláku rozdávali letáky o tom, aby si lidi dávali pozor na to, koho mají v domě. Moc příjemný není. Pak samozřejmě veškeré anonymy se předávali policii, ale policie s tím zase samozřejmě nic dělat nemohla, než to jakoby založit a takto. Myslíte, že jako se musí bát nějaký odvety, nebo je to jenom její pocit teda? Podívejte se, třeba já osobně jsem jí poslal jednu jedinou SMS-ku, kde jsem říkal, Pavli, je to škoda a zatímco jsem jako vedl, tak jako chtěl, aby se naučila milovat, bohužel ty budeš jen nenavidět. Čili fatva žádná se na ní? V žádném případě, ne, fatwa, moje fatwa je, že se nesmí být obtěžována tímto. Myslíte, že ji potrestá až peklo? To už je věc Boha. Jak žijete dneska? Chodíte do práce? Ano. Tím, že pracujete ale v baru, tak se dopouštíte dvojnásobného hříchu. Samozřejmě, já jsem to nejvíc nejříšnější, ano. A víte už hlavně, čeho se dopouštíte, protože už jste studovaná muslimka. Ano. Či peklo je jasný, že jo? Beru to tak, když neubližuji ostatním lidem. A pořád se snažím žít nějakým způsobem morální život. Není to o tom, že jsem se vzdala islámu a vzdala jsem se Boha, jak potom, a ona je hříšná a zavrhla úplně všechno, ne. Nějaká víra v Boha tady vždycky byla, je a bude. Ale už to nebude žádná institucionalizovaná církev. Protože už je tady opravdu strach z toho, že vždycky to může sklouznout někam, kam ten člověk nechce. A kolikrát se ani sám neubrání. Že ta společnost, když je to třeba jenom 10 lidí, je schopná vás natlačit někam, kam nechcete.
A to je pro dnešek všechno. Mějte se tam na zemi pěkně. Náměty nám posílejte mailem nebo na naše facebookové stránky. A vůbec, co tady děláš? Já jako starší mám k nebi už blíž. Takhle zpátky na zem. S Bohem, teda na shledanou. Thank you.